Darko Sýny. Řebec je majetku firmy Gůl Transport Energo Praha. Holštín, narození 7. června 2012. Míry 170, 161, 185 a 20 a půl. Darko Sýny je to otci Darko. Darko sám byl nejlepším skokovým prvníkem na světě podle žebříčku WBFSH v letech 2008 až 2011. Od svého mluvinu v roce 2006 je k dispozici chovatel prostřednictvím mraženého spermatu a více jak 3000 potomků. Ve své době patřil k nejlepším parkovým koním. Vyhrál šampionát 5- i 6-letý belgický klub. Poté, kromě vítězství v soutěži světového poháru, obsadil 6. příčku na mistrovství světa ve Stockholmu, 7. příčku na olympiádě v Barceloně. K jeho nejlepším potomkům patří například Safire, Vinicu, Coriana, Wisconsin 111, Pareto de Arco, Socrates, a Koplinová nebo. Babka je po kasní dvě, páva po řeci Vardáně.
To byla poslední povinná výška pro řepce Rakosíny. Holštinský kůň majetku pražské firmy Transport Energo po belgické moci Darko z matky po Kasíny. Thank you.